Dělení číslem 4, strana 5, cvičení 2. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Dvanáct dívek se rozdělilo do skupinek po čtyřech. Kolik skupinek dívky vytvořili, tak celkem v zápisu 12 dívek. 12 dívek. Tak. Dívky ve skupince. Tady je napsáno, že se dělili po čtyřech. Tak jo. Tak. Tady vemu čtyři dívky. Dám je k sobě. Vytvoří jednu skupinku. Tady dám čtyři dívky k sobě, mám druhou skupinku a čtyři dívky k sobě. Mám třetí k skupinku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ano, rozděloval jsem 12 dívek. Dívek ve skupince 4. Tak, výpočet 12. Skupinky po čtyřech, dvanáct děleno čtyřmi rovná se jedna skupinka, druhá skupinka, třetí skupinka. Dvanáct děleno čtyřmi rovná se tři. Otázka. Kolik skupinek dívky vytvořily? Dívky vytvořily tři skupinky. Takže velké písmeno na začátku věty. Dívky, díl měkká, souhláska, měké i dm, měkké i dív k, k, k je tvrdá souhláska, tvrdé i, dívky, vytvořili, tvořili, vytvořili předponavy, vyt, vo, řeměká souhláska, řeměké i, vytvořili, protože dívky, tak tvrdé i, vytvořili, tři, zku skupinky. Skupinky nejsou ve vyjmenovaných slovech, měkké i. Skupinky. K tvrdá souhláska. Tvrdé i. Skupinky. Tak. Kolik skupinek dívky vytvořili? Dívky vytvořili tři skupinky. Tak odpověď by měla být v pohodě. Vypočítáno, znázorněno. Tak já si myslím, že to zvládnete sami.